takhle to zhodnotil Jirka po zápase. A tenhle ten zápas si myslím, do kterého nastupoval Katalin Morošanů jako host, tak ten, na ten se těšilo spousta lidí. In Czech Republic, Tomáš Rohn, he's a good fighter. All the people knows him. Now here is a big star. I will fight with him. He will have a very, very. A tady slyšíte krásnou angličtinu od Katalina, že ví, že Tomáše zná, dokonce si vybavil přesně jméno, ví, že je to v Čechách velká hvězda, ale že prostě dneska s ním bude boxovat on a že prostě že chce být tvrdý a že uvidí. A vidíte zase, jako vždycky, s jakým zapálením a s jakou grimasou vleče nastupuje. No a tady máme našeho Toma. Vychutnejme si nástupovku. Cením si hodně příležitosti zápasy s Katalinem Morošanů, je to těžký soupeř a vidím to samozřejmě dobře. Jsem připravený, udělal jsem pro to maximum, jak po fyzické stránce, fyzická příprava a i mentální příprava. Myslím si, že jsem připravený nejlíp, jak jsem mohl, cítím se výborně, takže všechno se ukáže v ringu. Sebevědomí je obrovsky důležitý a vidíte, že Tomáš ho má, věděl přesně do čeho jde. A Karel Kaiser jakožto old school coach. Jo, i u nich já jsem měl čest trénovat. A uvidíte, jak kluci přijdou k sobě, tak zase. Tréninky. Jasně, tak jak Katalin většinou. Ta, a vyšpa třeba tam drobná byla. První kolo hned z ostra. No tady jasně vidíte, za čím si Katalin jde, ale všímejte si toho, Tomáš má obrovský rány v nohách, obrovský rány v těch kolenou, ale sledujte, když zasáhne, tak jestli to s Rumunem, nebo jak moc to s Rumunem udělá. Většinou zápasů, co Katalin vyhrává, tak hrá knockoutem. Rumuna spousta diváků určitě zná, jako samozřejmě z superkombatů, z dřívějších zápasů K1, kdy se pokoušel prosadit, on díky ty své vejšce zase to neměl úplně jednoduchý, nicméně chci říct k dobru, prosadil se v jiný kategorii a to je v rapu. Já viděl večer před samotným gala večerem, jsem seděl s jeho manažerem a dávali jsme si jakoby takový různý perličky k dobru a vytáhl video v telefonu, kde mi ukazoval rapujícího Katalina Morošanů na rumunský soutěži. Ale předpokládám v angličtině, že rapoval, že jo? Kterou on vyhrál, jako on ještě vyhrál tu soutěž nějakou v rapu. Myslím si, že kdybyste to viděli, tak. No, tak to je podpultovka, to je informace. To je. Si budete smát až do konce pořadu. Nicméně pojďme se věnovat tomu zápasu. Jeho výkonu v ringu, samozřejmě, který taky tam stojí tady tvrdý výměny, jste viděli, že Tomáš trefil na bradu a prostě s Katalinem nic. Katalin věří tomu, co ta hlava unese. Vidíte, že ty ruce, i přestože má proti sobě soupeře o hlavu nebo o půl hlavy vyššího, tak je nějak vysoko nenosí. Teď to sice dobře chytil ten rámky do krytu. No ale chytit takovýhle plaváček, do kterého teď se Katalin nabíjel, naklonil, tak si myslím, že by taky mohlo být po zápase. To i přes rukavici, to si myslím. Hezky Tomáš teďka, z ničeho nic, zakontroval, začal tu kombinaci, tu výměnu. Tomáš přesně jasně věděl, už nám to říkal o té mentální přípravě, že v tom zápase nesmí odlepit ty ruce od hlavy. No to většinou nesmí v žádným zápase, že jo? No, ale tady teda speciálně to vidíte, že prostě furt ty ruce nahoře, on má taky někdy ty tendence, že trošku ty ruce pouští, ale tady je opravdu měl perfektně nachystaný na ten kryt. A vidíte ta síla v těch úderech od Katalina, jak i Tomáš, že se snaží zachytit, nebo to koleno tam tak prostě nemá šanci, protože nemá stabilitu v tu chvíli po tom úderu. Hezky. A ještě jeden. Low kick tentokrát. Docela to hlídá, no, ty high kicky, že jo, ten Rumun chytá to všechno na ruce. Do závěru se ještě chtěl uhnout. A vidíte zase, žádná zášť, prostě skončí výměna, ding, konec kola, úsměv, kluci si pásnou, jdou každý do svýho rohu.
tak jsou to sportovci v každém případě. Já mám z toho vždycky radost, když vidím, prostě, že jsou mezi těma klukama, jsou gentlasové, no. A jdeme. Tak kdo z kluků to rozjede víc teď? Parádně má Tomáš ty ruce přilepený opravdu. Já tohle oceňuju, protože s tím jsem měl vždycky problém, mě ty ruce trošku upadaly, jsem tam to potom bylo zdát na té hlavě. Protože jít s tím, co člověk musí dodržovat přesně potom to, podívejte se, jak to má krásně přilepený. Katalina rozdíl od něj ruce, lidově řečeno na pupku, no a dokáže to rychle vrátit, když vidí nebo cítí to, že by mohl být ohrožený. Hezky koleno vysoko od Tomáše. A tady máme drobný kat, jestli se nepletu, že Petře? No, něco mu tam teklo, někde na boku, po nějakým háku. Vypadalo to nějaký drobná trlinka. Paní doktorka Čvančarová to po konzultaci s ringovým rozhodčím Rickem Koky. Naše zlato, který dbá o zdraví kluků, vypadá, že to pouští. To vazelinou a jedeme. Jo, teď se to mohli slyšet i můžeš jít dál. Tak pojď. No a samozřejmě ale takovéhle zranění, vidíte na toho Tomáše, že se najednou začal víc pracovat, jo. Mm-hmm. Začal se tlačit do útoku, protože logicky, krásná otočka, hezky, to normálně nedělá, jo. Ale chtěl jsem říct, ale ty kolena, zkouší to pěkně prosadit. Že mu je jasný, že se může stát, že to se otevře ještě víc a lékař nebo rozhodčí ten zápas ukončí a vlastně tím pádem by mohl přijít o vítězství, že jo, tak z toho důvodu je vidět, že ten tlak začal vyvíjet. Začal šlapat víc, jasně, No, ale vypadá to, že to trošku teče znova. No, řekněme si, že v Tajsku by do toho rozhodčí kouknul, mázl by na to vazil, by to utřel rušníkem a řekl a šlo by se dál, ale tady tak je potřeba to ohlídat, aby tam nedošlo k nějakému většímu zranění. A přesně jak ty říkáš, Tomáš ví, že nesmí nechat se trefovat dál a musí šlapat on, no. Víš to sám, třeba v tom hokeji, kolikrát kluci mají tažnou ránu, jdou do kabiny, tam to zašije, zalepí a druhou třetinu hrajou znovu. Tam. Tady trošku je to problém, že když by to bylo zašitý samozřejmě, tak nemůžou pokračovat, protože když do toho praští znovu, tak se to roztrhne znovu. No a ty přestávky jsou tady taky malinko kratší, viď? Takže se to blbě zašívá za tu rubu a tak. Jo, pamatuju si doby MMA na Brumlovce, kdy tohle všechno fungovalo. Začátky. Jo, když by se udělali pauza. Já jenom jsem k tomu, když sledujete Katalin, jak šetří, trošku už hůř dejchá a pak vždycky zkusí nějakou tvrdší, razantnější tam poslat ránu a opět. No tak jenom musíme doufat, že to neukončí. No, tak zaplepám, můžem dál. Hezky to máš, lepé, hezky. Hezky. Závěr druhého kola. Myslím si, že skvěle podívané. Na to, jaký jsou super tíhy, tak jsou pořád v pohybu, pořád se snaží, není to o tom, že se věší na sebe, jsou unavený někde v klinči. Což samozřejmě u těch super tích bývá občas. No a tohle můžeme mít poslední, ale taky nemusí být, protože jdeme podle pravidelka 1, to už jsme zmiňovali, tak by mohlo být extra round, tak uvidíme, snad to Tomáš nedopustí a budeme mít konec po třetím kole. To jsou všechno tady tohle body, jo? Akorát je potřeba to potom zohlednit. Jo? Tady většina lidí samozřejmě by věděla, že všechno, co se trefuje na čisto jakýmkoliv možným povoleným způsobem, tak se boduje, jo. Ne třeba údery, které jsou rádoby na soupeře, ale jdou přes rukavice hezky, a do krytu, tak ty se samozřejmě nebodujou, jo. Teď tam málem jedna sice to lízlo rukavice, ale dopadla, málem otřásla Tomáše. No, řekl bych, že i trošku, jo, tím, že si teď povolil a už to vypadá, že dobrý, že se v pořádku. No, on si chystal Tomáš koleno nějaký, teď mu teda moc nevyšlo.
teď? No. Hop, ještě jeden bod, ještě zadní, přední. Hezky, dobře. Ty kombinace hezky slepuje. Puška, pojď. Hezky. Čistý high kick na krček. S Katalinem to vysloveně zaclumalo, tak no, jak jsem říkal. Vidět, že trošku to s ním zaclumalo, ale zase ne tolik, kolik by se potřebovali. To je neskutečný, co ten... Aha, tohle to bylo jenom přepadnutí Tomášovo. No, ale bylo to do kontru. No, on vlastně chtěl kopat a furt, trefil. Furt je ten Katal nebezpečný, ta síla, ta energie tam je obrovská, má ty ruce kratší, ale vidíte ty bicepsy, ty ramena, je v tom obrovská síla, v tom jeho plaváku, ať už předním, zadním. Má si z toho repu. No, tady prostě, to sice hák, nebo plavák, ale všechno to jde nakryt na rukavici, jo, takže ono to vypadá, nicméně. Pěkně, jedno kolínko do hlavičky. To vypadalo, že přišlo až nahoru, zase obrovský otřesený je z toho. Ale obrovský sympatiák, já jsem s ním vlastně mluvil i předtím, i potom, obrovský sympatiák. Já si ho pamatuju, byl jsem s ním na Rumble of the King ve Švédsku, byli jsme spolu v jedný šatně, když jsem tam byl s Jirkou Žákem tenkrát, takže jsme si s ním užili, opravdu legrace. No a mají kluci před sebou, se říká, že ta poslední půlminutka, tam může rozhodnout, zlomit celý kolo. Tak jestli pak to máš ještě přiloží pod kotel, vypadá to, že se zatím jde, hezky, hezky. A zase kolínko pěkně, jedno kolínko, dobrý. Svázat, jasně. A jdeme znovu. Hezky. Ani Katalin to ještě nechce nechat, ten byl, bylo vidět, že tam prošla. Hezky, zase další ajky, na to samé místo. Zas nic. Zas nic. No ale uznale pokýval hlavou. Já myslím, že byl rád, že to skončilo teď po tom high kicku. No, máme vím, že to tam Rumuni se snažili zvednout ruku, nicméně... Jo, já si myslím, že skupina rozhodčích, která rozhodovala tenhle turnaj, je to nejlepší, co tady máme v České republice, takže si myslím,